bude dlouhá cesta. Tak si popoběhneme, aby nebyla tak dlouhá, ne? Všiml jsi, kolik má tohleto oblečení kapes? To je neuvěřitelný. To je tak dvojnásobek kapes, než jsem to mýval u toho. Jo, pojď sem. Poběžíme. No a ještě co jsem koukal, se jde připnout něco na vestu, ale nevím co, no. Taky nevím. Hledej velkou anténu. Obrovskou anténu. Musí to být někde před nosem. Je to někde na vrcholu kopce. No, antény se dávají většinou na kopec, no. Standardně teda. Náhodou i na baráky? No to jo, no, jakože na vyvýšená místa, tak. S ohledem na to, že tady celkový jako moc nejsou baráky, tady po těch poloukách, tak asi by byl dobrý plán zvolit kopeček. Tyhle, kam mě dotáhneš jakým houštím. Hele, prosím tě. Nebuď princezna. Jsi princezna, vole. Doktorka si všimla. Tak. Nevidím žádný vysílač, no. Bděť, tady to někde musí být. No, že by to bylo opodál. Velký vysílač. Ano, před náma. Jo, to je on. Mlha. Tam je nějaký výrobce asi nožů, tam sídlí. Pokaždý tam je nůž. Jo. Mhm. Zrovna ten kvalitní. Takový ten lovecký, co prodává auta, je? Přesně tak. Tak jsme tady. A koukni se sem, tady. Tady sídlí. Tam jo, ok, kouknu tady, kouknu tam. A jo. Že je ostrý, to je kvalita. No a tady... Tady asi už to někdo asi čmajzl, ale tady přímo byla trubka. Ještě jedno. Tohle nesnáším, tyhle jejich výběhy, vole, potichu. No, a tady už to taky asi někdo čmajzl. A přímo vevnitř byla taková krabice. Už to někdo našel. Se jí měl čmajznout taky. Jo. A to se bude hodit, nemusí se nabírat nože. Stačí 2 do zásoby a je to. Jo, proběhneš kolem, vej, tak si jsem zabil nůž, je dobrý. Ale já si myslím, že tam málo kdo to ví. Vidět blíc, když se půjde. A to je tady u toho, u depa, nebo co to je. Jo, přesně tak. No, to je to vidět, no. Ty člověče, ale to byla snad i rychlejší cesta, než to jít po té silnici. Za mě taky. Dobrý, máš malé bezvýznamné plus. Tě nenávidím. Tak kde jsou? Já máš.
Ale bacha, pojď sem, ty vole, tady někdo včapl medvěda, cože? No jo. Cože? O, slyším z toho by byl strach, dobrý spacák. Jo, no. Bacha! Vždyť to nestřílí, nebo kam já chci? Takže, jsi? Ne, vždyť to nestřílí, kam já chci. Dolů prsák, bacha. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, pojď sem, je pod svinče. Vybráno, nic tady nebylo. Normálně, když je sejmeš šikovně a nejsou tolik rozložený, tak musíš získat i 2 ruce. Ale musíš fakt střílet na temen. Jo, ale střílel jsem jako na jejich plešku přímo. Mezi pleškou a vzduchem, musíš fakt to nějak, bych to řekl, načasovat. Takže jako by od čela nahoru. Přesně tak. Hele, 2, třeba takhle. Heh. No dobře, ty. Tohle se to tak nerozložilo. Broky nebo kula? Broky. Broky nebo kula? Broky. Kule jsou drahý. Tak daj se najít, víš co, ale ne. Člověče, ale máš to dobrý, vole. Ještě, že jsme ti našli tu kápě na tu hlavu, vypadá to dobře. Naštěstí. Díky bohu. Hlavně mi jde poznat. Další cukr. Tam nic, nebo Ale CR. mám tak... Mám... Co? Jo, pistole. Ale já nevím, jaký světla se tam dočkáme, nedočkáme. Zase tu světlici radši. Počkej, kde to bylo? Vlastně tamhle jsem měl. Ve vesnici někdo je. Chceme tam jít? Asi se koukneme rovnou na Junkyard, když tak to vezmeme cestou zpátky, ne? To už by mohli vypát. No. Jo, to je dobrý nápad. Ale na zastávce je trubka. Beru drát, ten se bude vlákno pak. Já se vezmu náboje. No, kdybychom dělali oheň, máme sekeru, jo? Jo, na sekeru jsem zapomněl. Tak teď jsem tam jednu vyhodil, můžeš si ji vzít taky. Tak jedna stačí, ne? Si ji nebudu tahat. No moc bys. No to víš, že jo. Je to váha pro tvé zdraví, budeš běhat s váhou, budeš víc trénován, větší výdrž. Nebudeš se jenom válet a nic nedělat. Na to kašlu. Ještě je to špatné na kotníky.
A ještě, že máš tu výmluvu. Tak jo, tak jdem na to, tak znovu a lépe. Tak, zapínám Geigera pro jistotu. Jasný, tak ty máš zapojit, tak jdeš první. Tady to začíná. No, možná to přepni na desítky, ne na jedničky. Tak. Dobrý. Zatím asi v pořádku. Musí zbraní do ruky. No, že se na tebe vyskočí prasata, tak. Já jsem vždy připraven. No. No já ještě nemám ani nasazenou. Taky ne. Zatím to jak nepociťuji. Tady už to... To už to začíná pomalu. No já už to radši nasadím. Jo. Zbytečně dobrovolně. Tak. Dejka. Pro jistotu. Trochu upadlo, No, ale stále. No jo, Nalevo tam jsou nějaký ty. kouknem. Zemňanky. Tady se musí držet plísně skutečně. Fuj. Někdo tu má připravený ohniště. Co? Tam je dřevo daný. A radši zdrhám, aby se nenasrali. Našel jsi něco? Vůbec, vybrané. Vše vybrané, nikdo tam nic nenechal. Jo, kde byla to cesta? Jo, tady. Jo, no se to tu napojuje. Dobrý. Správně bychom neměli chodit po cestě. Po žádné Proč? prašné cestě. Jak Varda by nás zajela přece. Ale, vy jste sice nadávali, ale já jsem si nad tím přemýšlel a musím říct, na druhou stranu je fakt, že ten řidič tam letěl jako prase.
Ty vole, za tu rychlost, co je, by se nemohl stydět žádný závodník rally. Vidím. Ale za to ovládání toho stroje na tom, že to neudržel ani, tak to už je něco jiného. Říkám, sebevrah. Hele, lékárna, vem si, ne? Tak se vezmu náhradní. No. Ne tak rychle, já si rozbaluju ty broky, co jsem našel. Vidíte, se taky valačilo. Jo. Ani na to nekoukej. Ale tak to je dobrý, víš proč? Protože v tom případě je to už za náma. A když půjdeme přes to? Už jsme šli, jako no to... Může to být třeba protitankový. No jasně, to je taky možný. A to i když ty šlápneš nebo já, kdybychom na to šlápli oba, tak to prostě nemáme šanci zmáčknout. Jsou na strašně vysoký váhy. Ale slyším nějakýho blbouna. Taky jsem slyšel nějakýho chodce. Jo, ej, bacha, tenhle je jiný. Má zbraň? On má zbraň. Au! Do něj! Jak se s tím střílí? Ono se nechce střílet. Bacha, rychle, dlouhoprsták. Já se ho nebojím. Poběží tam! Jau! Dobrý. Suka! Fuj, má to v masce. Proč si pliveš do masky? Tak pojď sem. S tebe si udělám drbátko na prdel. Fleška vpravo. No jo. Počkej, říkal jsi na tu flešku, jo, úplně. Jo. Stane? Asi ne. Nevím, může to zkusit, jestli mohu říct na rozvěžu. Já jsem mířil přímo do obličeje na nos a nevím proč. Vždycky upadl asi jak byl nějaký zpětný ráz, či co, já vůbec nevím. Ale, dvě. No? Tak dobrý. Ale někdo tu byl, jsou tu nějaký možnosti a kosti. Tak. Bacha, vpravo, další. Běží. A běží. Pojď zpátky. Tak, už zase jde. No tak, dělej. To bude asi ten smeťák, ne? Tohleto. Já se dvě. Já u sebe nemám PDAčko. Já jo. Sorry, jsem se přihlašoval. Divné. Střelba. Já nevím. Všichni po mě střílí.
Sráč. Stane? Já nevím. Zeptej se ho. Jožo, počkej. Asi ne. Wow, koukni, co má u sebe. To je AKčko. No jo. Z rezervy někdo. Hele, v automatu. Ale to je dost prdeli, vole. Já to s radši střílet nebudu, vole. Že to vybokne v ruce. No právě, Bůh ví, co v tom je. Hele, vpravo další, a ten tam stojí, ten o nás neví ještě. Budem ignorovat. Jo. Navrhuju si to tu hezky prolíst. Tamhle vidím hned něco červeného. Jo, to je hasičák, tak to je. Se klidně vem. Já slyším skokana, pojď nahoru. Skokan? Jo. To je to, A já co tam taky. je doktoři, tam u sebe. Už jsi jak vrčí. Já! Je tu. Máš ho tam. Jak to? Kolik toho vydrží pro boha? Pojď, řízni ho, já tě hlídám. Fuj. A peníze musí mít. To je nějaká čokoláda. Papíky. Ale potom... To je něco. Stůj, zpátky. Ty vole. A už tam je silná radiace. Je no, hele, to je nějaká beta. Vyjeď. To je dost silná. Viděl si to, co to bylo. Počkej, můžem. Dávám nápad, hodíme do toho šroubu, vidíme, co to dělá. Jsem pro? To je dáma. Chceš tu u mě? Jsem? Hážu. Hoď. Dáma. Druhá. Hážu. Stůj. To do toho zalučilo. Pojď do toho. No to víš, že jo. To byla sranda. Já žádnýho burana nebudu poslouchat. Tak. O. Mrtvola a batoh. Pojďme se kouknout na batoh. No. No. Možná. Hej, bacha, máme návštěvu. Hajzl. Dokuchat musíš. Tak jo. Tady jsem pac. Aha. Hrnec. Radiace zatím v pohodě. Geiger zatím nešílí.
to není nějaké pokocku, to možná tam to místo bylo nějaký upeknutý. Bacha, stůj! Ty vole, já to vůbec nevidím, neslyším. Tamhle je další. Ach jo, tady je to tím prolezlý. Hej, tady se to zvedá zase. To ne? Ne. Koho by to napadlo, že já zrovna tady budu sbírat odpadky na smetišti. Hop. Tak. Tamhle jsem viděl nějaký další bubliny, nebo co to je. Tak. Kouknu Tak. tam. Nic, druhou stranu nevidím. Tak. Tak, tady je nějaká bedna. Jen taková obyčejná, no, tak nevadí. Fakt, že jo, bubliny. Pydlo. No ale slyším. Stůj, skoj se. Střelec! Ale nemůžu, já tu... Už já jsem mrtvej. Jo. Ale to jistíme, ne? Tím se ho dostane. Jeď. Baka, skokan! Jau! Je mrtvej! Pane bože, kolik jich je tady. To je neuvěřitelný. Vím, že jsem ze skokana udělal pajdu. Vyzněl. Tak pojď sem. To už to budeš potřebovat. A hlavu taky ne, tuda taky. To je fakt. Ten jaký nepoužíval ani předtím. Mě zajímá, co to je. Blijeď! On na mě naběhl. A to! Šmejt. Hážu do toho kámen. Šroubek. Koukám. Hop. A nic? Jsem ještě. Je to asi neškodný. No, tomu bych nevěřil. No, tady je nějaký zlomenec. Jo. To má blbou polohu na ležení, ty ho nebolí záda. Ale zase slyším něco, bacha. Jo, vidím ho. Před náma, už skáče k nám. Ale já zkusím vylízt tady nahoru, zatím ho řízneš? No, jestli ti to půjde, hlavně neslíkni. No, to nejde, no. Zjistil to všechno. Tak,
No, já jdu kouknout do toho údolíčka. No tak kouknem, no. Koukám cukr, modrej. Mám modrý, přesně. U sebe mám bednu. Tady, Kde seš? ve křoví. Tady, hele, ty jsi taky našel. Taky. Něco, nevím. Hele, tak tu nářadí hodíme asi do jedné bedny, ne? Tak můžem, tak mi to dej. Máš to tu? Tady, tohle vyhodím, tohle nevyhodím, tady. A, střelec! Suka. Vidíš ho přede mnou? Vidím. Jdem do něj? Jdem do něj. Cože? Ale hle nějak rychle. Jo, no, 16 střela asi, nevím. Pojď ještě ke mně. No. Kde jsi měl tu bednu? Tady přímo. Tady je. Tak. Nahoru, jo. A nic. Tak rádu. Nic, tak to nemusím jíst. Tak rád tady to pálí. Tak jo, jdu na zpátek. Co pociťuji. Půjdu tudy. Jsem u tebe. Držme se spolu, jo, trochu spolu. Ježiš, krabě v krku. Já beru. No. No. No, co? Ale tady je nějaká mrtvola. Upřímně, a tady je bedna. Upřímně jsem myslel, že teda hrabání se sračka, když už jsem si Hele, náboje tvoje. na to zvykl, tak stejně mi to nebaví. Au, co bylo? Střelci! Ty vole, kolik jich je? Já nevím střílet. Drevo! Ha! Skokan! Všiml Dobrý. jsem si nějak, nebudeš mi to věřit. Spíš jsem to teda pocítil, tak. Ale další střelec. Pozor. Vidíš to tamhle? Vidím. Už ne.
Tam je. Stále? Já ho nevidím. To jo, jde nahoru někam dopryč. Jsi to zranil a teď se bojí. Aspoň vědí, co je. Tohle není daleko, tohle nebylo daleko. Tohle. Jdem dál. Tak jo. Už mi to nebaví. Buranská práce. Mám nějakou rýmu. Tak. To je vůbec... Tam taky ne. Nemusíš ani. Tak. To je blízko. Varda, stráž, pryč, my jsme u stěny. Že tam nic nemůžu udělat. Ty vole, tak se tam běž podívat. Já nevím, jestli to bylo po nás, ale... Nebylo. Tam bylo už asi 6 lidí. Co nám můžu No udělat? tě vidím, pojď se podívat, Vidíš je tam? No jo. No. Blíjeď. Asi bychom měli zmizet. Tamhle už je ta stěna jejich, to bychom měli zmizet, vole, radši. Jsme před stěnou, ne za stěnou, to já tam můžu políbit prdel. No to jo, ale my se k ní nemáme správně přece přibližovat. Ne? Ale lepenka se bude hodit. Vždyť mě, když jsem tě hledal, tak jsem byl u té stěny, byl jsem přímo před bránou. Řekli nic? Jo. No tak oni byli dobytí, jak psi, na to neměli náladu. Kurva. Ty vole, tady nic. Člověče, to je to pár. Chceš uhlí? Ne. K čemu? No, dlouhoprstá skouká, ne, slyším. Tak. Hej, za tebou, dole! Běží oba dva. Skokám. Skokaný dlouhoprsták. Dlouhoprstáka asi ne. Я Jau. знаю, я знаю. On byl tak raxný. Я знаю, я знаю. Hej! Kde je? Ve vzduchu. Ty vole, vždyť skáče až 10 metrů. Tady je. Fuj. Blíjeď. Přeji si něco. Padal skokan. Tak jo, tak se ukáž. Jau, Co je? koupil jsem kulku. Jau. Stavujem to. Au, odkáž. Běžíš k němu.
Au. Pryč. Mrtvej. Suka. Kámo, já ani nevím, že střílel. Hele, já taky ne. Já to neslyšel. Ale to jsou 2 ruce Ale normálně. máme dalšího. Já je teďka položil, radši jsem vzal toho dlouhou prsťáka, víš? Já vezmu ostatní. Jo. Co je za zvuk? Šefo. Što? To bylo. To je jak kdyby elektrika nějaká byla. Elektrika tady. Ty vole, to by tě tam mohli mít vysílačku, jestli mají elektriku. Díky bohu. Tak jdem tam. Aspoň budeme proti... Aspoň nebudeme tady těm nechci být s nímandama tady. A to už je silná radiace. Už to pociťuji. To je no. A slyšíš to? Samý co já, ten křik? To co to bylo za zítřek? Hele, pojď, vylezem na věž, rozvídneme. OK. Teda jestli to tam půjde... Ne, au. V pořádku? Jo, mě to posekalo. Je to anomálie, není to anomálie? Nevím, počkej, hodím do toho šroubku, to se znalo jako svině. Ale je to takový větší, já nevím. Ty má lítací sklo, jo, to je fakt. A že létající sklo, nějaký bahno jsme viděli. Hezla. Nemytě. Svrame. A jsem vidíš, jak se cítím já, když tady jsem každý den s těmi nímandama, který ani neví, co to znamená hygiena. Hej, koukám. Běžím. Chceš? Au, já nevidím. Pajda. Dobrý. Kdo tam je? Hej, to je člověk. Kurva. Já člověk. Jo, privět. Blíjeď. Starý, no. Tak No, ale jsem tě zastřelil. Něco zajímavé? Fuj. Jo, A nějakého ducha tady počujem. duch? Jo, ducha zase. Taký vrest. Tady jsi neviditelný, slyšel to. Duch? To jsou povídačky. Oko, ducha, který ho zastřelíš. Počkej, to mi nějak nesedí, duch nikdy duch je nehmotný, nemá být. No, Neviditelný. on se zhmotní v tém, jak na tebe zaútočí a vtedy ho musíš zastrelit. Na to dávaj bacha. No. Je to taká hnusná potvora. A jak to zjistím? A počuješ, to byl taky ten zvuk, ten výkrik. Já nevím, já jsem před chvílí slyšel nějakou elektriku a pak nějaký šustění. Chlapi, je tady někde díra v plotě? Počul si to teraz?
Něco jsem slyšel a vodí řekl, to nevím nic teda. Já jsem to teda poprvé tady na Junkyardu. No taky. To nevím, no. Ale tam, Já taky. tam je zasraná Varda. Jo, no, Tam to tím hlídá. směrem bacha, tam byla asi 6členná skupina. Tímhle směrem. A jo. Nevadí, já to tady to ještě někde prebehnem. Ať se už chystáte se naspět, či? Věď, hele, tady není radiace, už si můžu nadechnout. Tady není radiace. To je přesně ten zvuk, ty to nepočuješ? A jo, teď jsem to něco počul, ale já nevím, co to je, jak ten zvuk popsat jako ani. Tak. No, no tak, proč je tak těžký? Tak co, kam jdem? Nevím. Tak to vezmeme tudma, ne? Kam jsme šli, jakoby. Chlapi, nemáte náhodou obvaz na výše? Jak to Já nemám. mám jeden navíc, já jsem teďka, tamhle bylo nějaký sklo lítací a o to jsem se dost pořezal, mě zbývá poslední, bohužel. Presne to isté sa stalo aj mne a dal som si teraz posledný, takže asi sa môžem vrátiť. Základní Jo. chyba, Stalkere. No jo, nevadí. Musíme to na Ty budúce. jsi velký zkušenej. Ale, když se jdeš zpátky, tak doraž dobře. OK, tak čus hoši. Dovidenia. Do svidania. Jak zkušenej. Nejsem nímant, abych neměl u sebe obvazy. Navíc. No ale tak teď se mu to teďka stalo to samé, co mě, prosím tebe, vezl do toho skla tam. Tak asi co? Tak máte se dávat bacha, ne? Šnímanna. Prosím tebe, kdybych to tam neschytal já, že jsem tam šel před tebou, vole, tak jsi pořezanej ty a teď si ten obvazu ty. Jo, a stalo se to nebo ne? Dobrý, vole, počkej, vole, všude chodíš od teďka první, vole. Ne, na to mám tady sluhy. No jo, ne, já nejsem žádný písku, už jsem ti to opakoval, ať si zase začneš, vole, doteď jsi byl normální. Když si zase začneš, vole, tak jdi do prdele už. Slyšet dlouho prstáka. Ale, taky. A není sám, bude jich víc asi. Co teď? Ale možná bychom se měli to začíná tma, ty vole. Jak se vracíme? Já tu nechci být v noci. Sebeš duchů? Ani ne, ale máme ho tu, je tu dlouho prostě. No, pojď nahoru, tak. Tak jo, vízní je tvůj. Tak pojď sem. Ty suko. Tak jo. Tohle dalšího ho slyším? Asi jo. Určitě. Hele, on vylezl tamhle na korbu auta. To je silná radiace. To jo, no. Sakra, budu muset zajít za pelinkářovi, nějak by bolí v krku.
Na ten kopec aspoň? Možná o tam tu něco uvidí. Jdeme. A pravo je ta část, kde jsme byli, to kudy jsme přišli. Aha, takže jdeme správně. Yes. Bacha, tam bude ten uražený střelec. Jo, jak to urazil, jak to trefil a urazil. Hele, než blinkáři, navrhuji se vrátit tam zpátky trochu do toho tábora, jak tam byl po cestě. Hele, bez pola. A tam udělat oheň, ať se prohřejeme. Jsem pro. Třeba nebudeš muset pak blinkáře. Řekněme si, že ty jeho léčivé metody jsou taky takové neblahé za mě. Jsou k hovnu přímo. Střelec. Nevidím. Já už na nás míří. Tamhle. Au, au. Leží? Kope. Ten už nevstane, ne? No. Bacha! Skokan. Pomoc! Jdeme svůj. Blíjeď. Tak jdeme. Ne. No. Tady je ta cesta, nepamatuješ si to znovu? Vůbec. Ale jo, tady. Bacha, před tebou. No já svítím. Dobrý, běž do prdele třeba, běž si dál. Pojď světluško. To bude dlouhá cesta. No hele, teď já bych tam počkal v tom táboře aspoň, nebo někde, kde si můžeme udělat oheň a odpočinout trochu. Možná počkat na den, co myslíš? Vím já. Nebo můžeme jít, no, já budu dělat světlo, ale ne, bohřejeme se aspoň, to bude zima, mě taky. Jsem ale promlčený jak chcelo. No. Kdeže to je? Nevím, někde napravo by to mělo být teďka, měla by tahle od nás tomu vést cestička.
Ale dívám se, ale neviděl jsem to ještě. Tak nevím. Ale tamhle to je. Tady je cestička, vidíš to? Jo, vidím. Tak jo, hele, vem to, světlo do ruky, posvítíš mě. Tak šup. Cviť pořádně, prosím tebe, vole. To je Se taky můžu na tebe vysrat. hele, chceš si zahrát prdel, vole, tak dareš světlo. No pojď sem, nevidím na to. Tak tady nic nenasekám, budu promáchávat. Bude to jako cvičení. Nestůj za mnou, pod vedle mě, já si stíním kvůli tobě, sakra. Maria. Tady, po mojí pravici, umíš si s tou Fajn. koupovat? Ty Nekřič jsi na nikdy mě. ty jsi nikdy nedržel tátovi, vole, u oprav světlo? Oh! Tak seš nebe, že to spadlo na mě. Ty křupane. Jsem nevodhát. A já na rozdíl od tebe jsem nikdy nemusel pracovat, to jsem na ty lidi. Počkej, sviť, já musím najít ještě to zbylý, to není jenom tak, prosím tebe. Tady. Daj. Počkej, ještě kůru musíme. Nemá zapalovač, sakra. To nebyl zapalovač nebo co? Ježišimarja, člověk by to všechno dělal to sám. ty má, počkej, vole, ty máš, ty to sem. Ty to můžeme zapalit tímhle. No jo, A ty používáš někde i hlavu, dobrá práce. Kolik je hodin? nevím, píše mi to 21:37 PDA teda. Ale mám pocit, že to bude nějaký jiný místní čas zrovna. No, tyhle hodinky taky nefakají. Svítí teda pěkně, že tam na to není nic vidět. Tak pak použij tu světlici, ne? A ne, nestoj za zády. Právě tam mě to vole právě, že na to vole strašně svítí, že to není už vůbec vidět, vole, chybráku. A už jsou takový polodojebaný, ty vole, že... Je to škoda slov. Nic, mě už je teplo, tak se posuneme dál, zkusíme to. Tak jdeme. Tak, Tak běž ty světluško. jo. A maska. Nemám Tak. masku,
Jej, to je zábava se hrabat ve smetí. Co na tom všichni vidí? No, někdo v tom vidí přežití, někdo zábavu, někdo nutnost. Já v tom vidím jenom špínu a plíse, nic jiného. No tak to nedělej to, nic nebudeš mít. Čekej v novosilkách, než pro tebe vaši pošlou ten odvoz. S radostí. A jo, to je ta odbočka. Kudy? Tady doleva, půjdeme k té farmě, ne? Prohledáme ji nebo jdeme rovnou? Na farmu můžeme za mě ještě, nebo ne? Můžem taky. To já mám, když tak, kdyby až dojde tohleto dohoří, tak máme ještě druhou světlici a pak můžeme zapnout čelovky, no. Mhm. To je dalekohled. Pěkně dojebanej. No, hele, tady něco je. Hele, tady je. Jasná práce. Ale pojď se podívat, co tu je. No, Hm. ach, pojď sem. Za tebe jsem dobře vyplaceno. Jdu sekundu do chlíva. Ne, nesmí si ty burane. Psi! Vidím. Já nemám. Ještě slyším nějakýho. Ukaž se ty, suko. Má zbraně a neboj si použít. Leží. Fuj, že si to rozpadá. To dost. Sakra ten krk. Nemáš kouřit. A jo, prosím tebe furt. No, vem to. To nechci. Jak to spalováš, to zhaslo. Díky bohu. Což myslíš, že jsem zapaloval novou, ty blázne. Heleď, křupeň křupán. To je nějaká trubka, vypadá, že tam asi někdo schoval něco. Se tam podívej. Musí se... Fajn. Fuj. A celta. Vápno.
A co tu bude? Velký kulovíš. Přesně tak. Jsou tam ještě tam dozadu asi jo, ne? Jdem. A se kouknu z to dolů. Jo. Někdo tady byl před námi. Koukej ještě, jak je to otevřená. Ten otevřený, ten kufr, nebo krabice, či co to je. Tak jdem. Jo. Jdeme, křupane. Dost dobrý, už to zase začínáš srát. Tak jo, jdeme. Pes. Si. Nevidím. Taky ne, pojď. Já budu svítit. A oni jsou dole pod skálou, ne? Je to tak? Oni mají nějakou noru ve skále. Asi jo. Tak jdem pryč, ty vole, radši. Budu vylezat. Hm. Tak co, připadáš si jak socha svobody? Ani ne, tak pěknou figuru nemám. A hlavně nedržím v levé ruce žádnou jak se to jmenuje. Základní lidská práva, nebo co to tam má za knihu. Vím, já jsem se o to nikdy zajímal. Já vím, ty jsi měl dost práce s poroučením svým služebnictvu, viď? Přesně tak. Jdeme to tahle rovně? Vezmeme to zase s kratkou teda.
Veď mi dál, cestu má, veď mi dál. Vždyť i já tam kde... Hele, Blíjať. nějaký to... Nějaký stalkerů. Hřbitov stalkerů. Tak to ne. Tak to ne. Ježišmarja, fuj. Ale to se Varda nezajímá. Fuj. Blíjať. By si udělal z toho špatně. Člověk 3, 4... Fuj. Fuj. Co to je? Za zvěrstvo. Nevím, nechci to vědět. Sem už nikdy nejdu. Proboha. To byly jen kosti, teď tam byly zamčený, zavřený. Fuj. Ten zápach. Najednou ty odpadky nebudou cítit tak zle, viď? Zlatý odpadky. Tak jo. Nezdá se ti, že se zvedá vítr? No, těžko říct. Přijde, že to je stejný. Tak to je dobře. Tady ta zóna je až moc klidná. Hele, teď je noc, jdeme zpátky, já si na to nějak nemůžu stěžovat, že je i klid.
Jo, to je to Brněné, co jsme předtím kolem něj šli. Už aby jsme tam byli. Jo no. Veď mi dál, cestu má. Veď mi dál. Au! Vidět! Sviť pořádně! Já to nemůžu, vole, že tady zakopneš, vole, co to je? O malý stromečky, vole, no tak. Nemáš jít přede mnou, ale za mnou. Fajn. Běž. A stejně už jsme tady, koukám asi. Jo, je to mnohem rychlejší. Jo no, než tam je po té cestě, to je přece takový oblouk se dělá, no.